Nazdar lidi, já jsem Citron a se mnou je tady Porty. Čus! A vítám vás opět u Kill Quoty a tentokrát na letišti. Jo, poletíme pryč. Poletíme společně, to je super. A máme úplně jiný set zbraní, začínáme tentokrát Railgunou, tak jsem zvědavý, jestli to bude výhoda nebo ne. Je. Hele, jako máme i oba dva, takže to nebude výhoda pro nikoho. Možná jenom ta hra bude trochu ze začátku rychlejší. No ne, tak jako ono obecně to bude výhoda toho deathmatche možná, v tom, že máme něco na dálku, že nezačínáme třeba, já nevím, s brokovnicí nebo tak. Ano, souhlasím. Dobrý, tohle bylo dobrý, tohle se mi líbí, možná, jo, máš pravdu, souhlasím s tebou, je to lepší takhle. Porty, kam pak běžíš, kam pak utíkáš? Já jsem tě neviděl na minimapě, já jsem utíkal za tebou, ale neviděl Mimimapa? Jsem, kde seš. Neviděl jsem tě na minimapě? Tak už se mi to nelíbí. jedna. Ta minimapa je nejlepší pomocník, fakt. Já ji nekoukám třeba vůbec. Ježiši. Já se snažím. Ježiši, ty se vždycky pohneš ve chvíli, kdy já chci střelit. No neboj, ty to děláš taky, proto už se tady přestřelím takovou dobu. Aaaa, teďko bych tě trefil! Nemám to rád, tuhle hru. Škoda, tyjo. Jsi se odteleportoval, jak se objevil na druhé straně? Cože? Ty se normálně teleportuješ, jsme to viděli všichni. Děláš si srandu? Peníze! Pojď závody, těch bych tě porazil hned! To já vím právě. A sakra, tak teď jsem se lek normálně, jak se tady zadýmilo, jak na Silvestra. Ohoho. To bylo dobré, do toho jsem ani nepostřekl, že seš vlevo, jo, takže to bylo dobré. Do toho jsi mi hezky vběhl, to cením. Tak víš co, když už mám umřít, tak do toho aspoň vběhnu. Já jsem slyšel závody, tak jsem začal utíkat. Závody! Ne, takhle to nefunguje. Yeah. Co pak si z toho odbouch zase? Nic. Hlavně, že ne partnerku. Spíš zbouch než odbouch. Nevím, co je horší, no. Tak. Ale tak v tomhle věku to odbouchnutí se mi líbilo víc teda než. Jo, takže už jsi to prováděl někdy s partnerkou. Dítě? No tak já nevím, jsi dítě ne. Nebo... Dítě nosí čáp? Ošklivý káčátko. Hlavně, že dítě nenosí ovčáček. Nebo Babiš? No, ale ne junior. Však jo. Já se ani nějak nestihl komentovat, synu, že jsi mrtvej. Synu, budeš součástí politického podvodu. Tati, to se snad zbláznil. Ne, ale ty budeš muset. Řekni ne a máš schizofrenii. Badumc. Umři už. Konečně, hurá. Dobrý, jsem šťastný kluk. Hele, ale dobrý deathmatch zatím, jo? 4-4, pozor jo, na to. Jo, já jsem spokojen. Ty jo, ale na tuhle vzdálenost já teda moc ne. Však máme oba dva už stejnou gunu. No, to je vlastně pravda. A ty bys měl mít ale málo životu teď. No, polovinu. Co by to nabilo do půlky. Do půl, jak se mi to nabilo. To máš rád, viď? Dobrý. Tvoje malé jsem si bral všechny životy. Všiml jsi, jako jsem udělal breakdance otočku? Jo, všiml jsem si, jak jsi umřel. Jo, já tomu říkám to... breakdance otočka. Tak pojď, ukaž mi znovu, jak jsi to udělal. Chceš to vidět, jo? Jo. Tě to naučím. Ne, pojď, já chci vidět trenéra, jak to ukážu. Jsi pořád schovaný? Jsi běh nahoru, ne? Jo, tak teď jsem normálně Tadá! Se zmátl sám tím, že jsem to řekl. Tuturu. Já bych mohl normálně jenom zůstat schovaný, jako. No. No, víš co, že aspoň no, jako bych neumíral. Ne, dozadu. Hele, i slunce je na tvý straně, koukej na ty barvy. Jo. Tak tohle, dobrý headshot. Krásný. Děkuju za pochvalu. Krásný headshotí. Víš co, já jsem měl hrát v tom roky, já jsem byl v tom Vietnamu a takhle jsem to měl hrát. V Rambovine. No, to taky. Tady slyším letadla. Na letišti? Ano. Jak je to možné? Tohle je třeba slepá situace, tady nemá nikdo výhodu. Nikdo. Tak, výborně, super, skvělé. Děkuji ti za to, že jsi mi tady ukázal breakdance. Vemu si peníze. Dobrý byl, viď? No, jako ušel. Pojď, ať jak je naučím tu breakdance otočku. Já jsem třeba jenom třikrát vykouk, abych se otestoval, ty vole, jak mířím, a on mě stejně zabije. Jako vypadá to, že tě
Tary naučil padat na zadek. Viď. Mhm. Hm. Kde seš? Tamhle je ten hajzl. Jsme si vyměnili spoty, jo, takže jestli tě zabiju teďka i takhle, tak... Ale už, to není sranda! No. To se mi nepáčí. Hele, neboj, jako, ještě máš v pohodě 3 minuty na to, abys mě pokořil. Dobře. Dáš si ze mě... Hele, já mám mušketu, jo, takže buď v klidu. No, mě není zabiješ na dálku, je to úplně jasný. Tak pojď. Chlapče, ukaž se, co v tobě je, co v tobě dřímá. To bude půl hodiny nabíjet, ne, vždycky. Sakra, jsem tak promarnil svou šanci. Mám ji taky. Hmm. Nějakou nemoc, jo, pohlavní. No, musket mám. Me too. Me too? You too. You too. You too. Já tobě zdá se všechno. No, ty jsi předtím ubral půlku. No, tak já jsem to, si to nechal, že na potom, přece se nebudu přežírat. Naštvaný party. Zabili ho mušketou. Já jsem vyrovnaný. To mušketýr. Jsem vyrovnaný jak vodová hůdy mě. Ano, oh, konečně. A tam ty prachy, ne, na zemi mezi náma. Ne, jenom, musí je vzít. Já se nemůžu vzít, protože jsou pod tím. To ne. Dobrý, vzal jsem se. A ještě ty tvoje se vezmu tady. $10, děkuji, pěkně. No tak, porty, já vidím tvoje nohy tamhle dole. Ne. Ne, nikdy, nikdy, nikdy. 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 Říkám, že nikdy. No se podle ty, jo, nikdy neodstoupím. To známe. Nikdy neodstoupím. Ale vrátím je dotace, to, ale nikdy neodstoupím. Je to kampaň. Není to kampaň. Za všechno může Porty z Kalouska. Co? Proč do toho pleteš Kalouska? To ty do toho pleteš kampaň. Ty jo, tohle to ostření, to je srandy kopec. Jo, tamhle seš! Já tě taky musel trefit, to není možný! No, musel, ale i tak jsi to neudělal, nedodržuješ své ty povinnosti. Vole, to fakt byla jakože, kámo, setinka. Prostě to byla setina tohleto. Já si myslím, že to zkusíme ještě jednou. A vracíme se na místo činu, jak se ohledně toho cítíš? Jako znovu zrozený. Dobrý, tak to je asi ta lepší varianta, jak ses mohl cítit. Jako kdybych umřel, jsem taky mohl říct. No, já jsem čekal, že to řekneš. No tak jakoby, to je jakoby druhá varianta toho, jak to říct, ale víc pozitivní. Aha. Víc pozitivní, ne, víc realistická. Tak to máš jako třeba, buď řekneš, ach jo, mám smrtelnou nemoc a za měsíc umřu, anebo řekneš, tyjo, mám ještě měsíc života, to je času. Jak se soustředí, ne? Pane! Ty jo. To bylo jakože... Ale musel jsem být blízko, ne? Ale tady je stopka. Říkáš, tady zastavím. Říkáš stopka? Rozhlídnu se a jdu dál. Jak to tam pouchlo u něj? Mě by zajímalo, kdybych tě tou railgunou... Tak teď jsem tě vůbec neviděl, kdybych mega, tě trefil do tak nohy. Tak to bylo mega hustý tohleto. Tady jsi měl strašně dobrý place, že jo, teďkon. Mhm. No to asi jo, když jsem tě tam ani neviděl. Já jsem kretén. Já jsem takový kus kreténa, to není možné. Ale aspoň jsi mi nedal bot, tak takhle ti můžu utíkat, já se pořád budu zabíjet sám a je to. Vyhraju. Ale ubere ti to. Jako by kill, že jo? Ale no, ano. On ti to ubralo jo. Fakt kill? Ty jsi mě zabil dvakrát. No, ne, máš 12, měl jsi 11. Co? Fakt? Co? Že ti to neubralo, že jsi mě zabil. Ale já myslím, jako vpravo dole, mě, jako to, ti to ubere jakoby tu... Aha, stupínek no, ano, toho, ano, fakt, když si zabiješ sám, ti to ubere stupínek, zkus to. Tobě to neubere nic, protože no. Máš nulu. To ne, to dělat nebudu. Dělat nebudu, au. Ne. Ubralo. Au. Ubralo. Ubralo.
Tyhle, nevím proč, já mám strašnou chuť si zahrát LEGO závody, LEGO Race. Proč ti to připomnělo to, že jsi mě zabil? Ne, mě to připomnělo tady to vozítko, na kterém teď koncem. Jsi na vozítku, to vozítko jo? Vypadá tak jakože z LEGA. Aha. Moje auto! Já jsem ani netrefil to auto, tyjo, to jsem mohl, to mě nenapadlo. Ať bouchlo to auto. To jo, ale trefil jsem tebe. No. Jsi tak rozohnil, že to vybouchlo. Doslova. No. Já jsem udělal kotrmelec, ani to nemluvím, nekomentuju vůbec. Prostě to byl špatný rol, no, musíš jít hrát Dark Souls. Vůbec nekomentuju. Nemá to cenu. Bloodborne. Sakra, au! Tatara, mám kombat! A to bylo do hrudi. Kombat. Tak teď by mě zajímalo, kdo z nás má výhodu jako s touhle zbraní. Určitě ty. Jo, fakt. Jo, na dálku mě střelíš hnedko na ránu a já potom je musím pálit jak idiot. Neboj, taky jsem byl v téhle situaci. Vidíš? Vidím. To je to, o čem tu mluvím. To je, oč tu běží. To jsem chtěl taky říct, ale nedávalo by to smysl. To je, oč tu vybuchuje. Mhm. To už se mi líbí. Ty jo, tak hezky si mě obcházíš. Není blbej ten kluk, sluníčko, a přesně nevidím. Hele, tady seš. To je to sluníčko z Teletubbies, takový to děsivý. Ježiš. Já měl docela rád. Taky jsem ho měl rád. Jak vidím jen, že se tam blejská, ne? Ne. Hej, já si oběhnu, co děláš. Tak. Sakra. To mohlo být fajn, kdyby se to povedlo. Peníze, děkuji za $5, teď si můžu jít koupit Dunkin' Donuts. Teď se všichni diváci budou bát, že až umřou, tak přijdeš ty a sebereš jim prachy. A oni, my chceme, aby to Porty dostal. Jakože ty peníze. Headshot. Co? To nedává smysl, to jsi měl dostat do hlavy, dobrý. Ale no tak, jsi měl žíbíček životu. Ty jsi měl, ty nemáš nic. Tak kde je na tom máš líp? Máš pravdu. Kde je na tom líp? Těžká to otázka. Vidím záblesky, jo, teď se mi neschováš. Ani ve Vietnamu. A už by to mohlo dát tu hlavu. Tuhle hlavu? Chápeš, že tohle ti mělo dát hlavu, úplně, já si ti střel třeba, nebo netrefil, ale to by to lítalo kolem hlavy třeba tak centimetr. Prostě tohle ti mělo dát hlavu, řekl Porty a střílel do zdi. Kam neříkám, že to někdy neubralo nic. Ale ubralo. Ty jsi zase pryč? Já jsem se odteleportoval. Ježiši, nervy mám. Dobrý. Ah! Já jsem myslel, že jsi za tím vozíčkem, ty jsi tam úplně splynul. Tohle byla krásná hlava. Krásná hlava, pak si rozstřílel. Ano. Já jsem tady spadl do krabic, lol. Ty jo, Porty mi řekl, že jsem byl krásná hlava. Oh. Ne. Jo. Mm-mm. To jsi mi přesně řekl. Ne. Cože? Jsem tě ani nezahlíd. Ale pěkně! No jo, tak musel jsem změnit pozici, víš jak. O pozici. Aha, mám čas. Se doregeneruju trošku. Tak, on ti to regeneruje snad jen, když se nehýbeš, ne? Jo, ale pomalu strašně. A jenom do půlky. Zdejná taktika? Tak, a mám mušketu. A to je výhoda, jo? Ne, není. To se tak chlubíš. Já jsem to jakože oznámil. Oh, ne, ty máš radost, mermo moci. Ty jako mít radost z toho, že... Bojuješ s 200 let starou zbraní. Když teda ne, oni jako první už byli ty píšťaly, že jo, u husitu, jo, takže jsme ještě jako jinde, ale... Tadle zbraň bude tak 200 let. Au. Pane, pojďte si hrát. Jedlo tě to? Nevím, já si myslím, no asi jo, jako mám méně životu.
Ale víš co, to já mám od přírody takhle. Chápu, rozumím. Víš, to jsem tě netrefil. Máš výhodu, ježiši, proč utíkáš? Já že mám výhodu, jo, když mě zabiješ na jednu ránu na tu dálku. Na dvě! Ale ještě no ale teď už jen na jednu. Dobrý. No, teď na druhou. Dobrá hlava, to se mi líbilo, to swipe! A do písmene. Do písmene je to furt lepší než třeba, do já hlavy. Nevím. No, já jsem chtěl říct do rozkroku, ale do hlavy... To taky. Taky je to problém. Ježi, já jsem idiot. Ne, nejsi. Já to vůbec neříkám ve spojitosti s tím, že jsem tě netrefil, ale... Už mám taky mušketu. Dobrý, super. Aspoň to bude vyrovnaný a nebude si tady vyskakovat nade mě. Jedny prachy, druhý prachy. Třetí prachy. Vem zas nabíjet půl hodiny. Celý video o nabíjení muškety. Čekáš na správný straně. Mm-hmm. Dobrá trefa. Já to vím, děkuju. No jo, se musíš pochválit sám, viď? Ta-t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 a-rák. Totoro, jo. Ježi, ne! Dobrý. Trefil jsem tě aspoň. Ne. Máš půlku životu. Ale to jsem měl, to jsi trefil poprvý, že jo? Já jsem viděl. Myslím, že tahle ta absurdní situace, kdy se někdo s mušketou schovává za letadlem, se nikdy nestala. Ježiši, neříkej mi, že ti to netrefilo. Ten ždibíček, ne, už umři. Porty, vážně, umři. A teď je to úplně jedno, prostě. O, oh, ano, já vyhraju. Ne, nevyhrávej. Ach jo. Kdyby jsi byl dřív a trefil hele, jsi mě. Ty jo, výraz mojí postavy jako mluví za vše, jo, to je moje reakce na tohleto. No jo, no ty jo, tak počkej, ale v tuhle chvíli ještě nikdo nevyhrál. Ne. Aha, dáme si to, ať to není zas moc dlouhé, třeba jenom na první kill, nebo první tři killy? Můžeme. Můžeme, co? Můžem, kdo railgunou, kdo nejdřív jakoby to zabije. No tak dobře, tak kdo dřív přejde na další zbraň? Ano. To si myslím, že je v pohodě. Jinak dámy a pánové, pokud se vám líbí tyhle ty videa z GTA 5, určitě dejte palec nahoru, když tady nasbíráme aspoň takových 500 palců, tak já slibuju, že Portyho zase zotročím a budeme točit. Správně. Správně, tak to je. Korekt. Nevolejte policii. Unesli jste Portyho. No, no, no. Unesli jste Portyho, 5 hvězdiček, boom. Ladies and gentlemen, we got him. Tyhle vozíčky byly i v GTA San Andreas, wow. Co? Úplně ty samé, fakt, na zavazadla. Jak to no, naskočilo? No přesně tyhle, dobře jsi to trefil. Nevíš vůbec jak, vůbec ale nechápu. Vím, já jsem mířil. Ne. Jsou ne, fakt ne, random ne, killy a tenhle random nebyl. Wow. Tak. Já jsem si říkal, že jsem na moc otevřeným prostranství. On nás to občas spawne úplně na druhé straně mapy a občas u sebe. Jo, a mohlo by nás to častit spawnout u sebe. A peníze. Kramst. Ty vole do prdele, to je špatný. Mně se líbí, že sebral moje prachy a teď tam leží i moje i tvoje. Ne, jenom tvoje. Jo, a kam se ztratili ty tvoje, kam jsi to strčil? U sebe to mám. To najdou až po hřebním ústavě. Že tě budou proplachovat. No jo, jasný. Ne. Pitva. Říkáš bitva? Kde jsi byl? Neřeknu, ale můžeš se pak podívat na video. Ježiš ty vole. Ah. Počkej, ty vyhráváš, to není možný. No ale řeklo se na další zbraň, takže... No, tak jsem vyhrál, předpověděl jsi to dobře. Nebuď smutný. Jsem. Nebuď. Jsem smutný. Nebuď, ale oni jako normálně v jednom kole, já vám tam z toho dám nějaký záběry, úplně nakopal zadek z brokovnici, jo, takže zase na tvoji obhajobu. Sakra. No, o, tak to bylo velmi dobré. Ty jo, to jak? Co? To ani nevím, jak jsem dál, ježišmarja. Už jsem tě skoro měl. Ah! One hit, one kill. Tak. Kolik jsem životu? Mám compact rifle, hele, mám skoro plný.
No nic, dámy a pánové, my vám děkujeme za sledování tohohle videa. Jestli se vám líbilo, tak určitě dejte palec nahoru, nechte nám tam nějaký pěkný komentář, budeme rádi a ty se prostě nedáš, co očividně. Ne. Dobrý, no comment. Tak se taky rozluč. Čau. Mějte se a čau. Čus.